3 děsivá místa, podle kterých se natočily slavné horory. Tady jsou 3 reálná místa, která inspirovala tvé nejhorší noční můry. Číslo 1. Centralia. Město v Pensylvánii, pod kterým už přes 60 let hoří uhelný důl, země je horká a vzduch plný jedovatého kouře, přesně tohle místo inspirovalo Silent Hill. Číslo 2. Hotel Stanley. Stephen King tu strávil noc v pokoji 217 úplně sám, měl tam tak děsivé sny o svém synovi, že okamžitě napsal kultovní osvícení. Ten hotel je dodnes považován za jeden z nejstrašidelnějších v Americe. A nakonec číslo 3. Farma v Rhode Islandu. Rodina Peronových tu 10 let trpěla terorem duchů, skuteční vyšetřovatelé Warrenovi potvrdili, že to bylo nejhorší místo, kde kdy byli, a ano, zajetí démonů je podle pravdy. Kam bys nevkročil nebo naopak bys si se chtěl podívat ty? Napište do komentářů.